na holení. No. Fiat, Italiano, amigo, pizzo. Rameno, K.O. Úplně klasicky vás vítám u novýho Myšmaš vlogu. Pokud se nepletu, je to již 21. díl, takže 20 dílů Myšmaš vlogu máme za sebou. Tak to je pecka, hoši. Samozřejmě sponzor pořadu je Mro Auto a podporovat mi můžete na Patreonu nebo na členství. Tím to všechno hasne, no a jdeme na to. Co se dnešní Myšmaš vlogu bude dít? Bude to naprosto jednoduchý. Bude to hodně zajímavý Myšmaš vlog, protože je hodně práce. Uvidíme, co všechno do něj narvu, aby zase nebyl extrémně dlouhý. Ale vy jste viděli, jak jsem opravil fáby s tím menším failíkem, který se mi stal. Sorry. Baterku máme plně nabitou a vy víte, pokud jste ten díl viděli samozřejmě, což doufám, že viděli, kdo ho neviděl, tak se mi běžte podívat. Vy víte, že mi tam ještě upadl vejfuk v zadní části, koncový a středový díl se mi rozpojil. Takže já teďka s Fábí konečně můžu vyjet ven na nájezdy a přidělat jí ten vejfuk a tím pro mě Fábie zase hasne, pokud ji nebudu chtít prodat. Měl by někdo zájem o takovouhle haťapku? Za rozumný peníz? Když tak napište, mám k tomu zimní, letní, má to na to prd a teď je to po geo hlavy. Takže kdybyste někdo chtěl, tak napište, vidíme, jestli se domluvíme. Proč s tím můžu už vědět? Protože jsem dodělal podval. Podval má kompletně nový ledkový světla s novou elektrokabeláží. Čili až bude šero, neboli tma, tak vám to samozřejmě ukážu, jak nám to krásně šajní, protože to podle mě musí šajnit úplně peckově a bude se, to bude tahat samo, to bude jezdit samo. Další věc, budeme měnit zadní tlumiče s pružinama na jednej Felici. Další věc, měli bychom vyměnit tlumič na Cadillacu. Další věc, vyměníme rameno na Skudu. Další věc, to je všechno. I tak si myslím, že je to až. Jdeme na to. Tak vejfuk opravdu jenom vypadl, takže jednoduchý, jenom jsem nasadil, dotáhl sponu a Fábie jede do prčic. Jenom tam časem, až se otevře termostat, tak tam musím dolejt chladičku, protože jsem tam dával jenom destilku, protože jsem ji neměl. No a potom tam má nějaký problém s horním uložením, jeho jecání. Hlavně, že to jezdí. Mazdár. Jo. No a já už dneska jenom teda počkám na to setmění. A ukážu vám ten podval a jinak už všechno budu dělat zítra nebo pozítří nebo povozítří a tak dále. Hoši, já bych málem zapomněl. Tohle neberte jako propagaci Mro Auta. Tohle je takový test Mro Auta. Tomáš o tom ani neví, což je jednatel Mro Auta nebo majitel. Protože jsem několikrát říkal, že budu spolupracovat a propagovat pouze ty, u kterých vím, že to funguje. Tak jsem udělal takový vlastní test. Teď jsem potřeboval víc náhradních dílů, tak jsem říkal, jasný, Mro Auto, jiná volba není. Tak to zkusíme, jak to funguje, jak dlouho to trvá a kolik to stojí. Hoši, dnešní doba nezná mezí. Elite, autokely a podobné APF věci se můžou být prostě bodnout s prominutím. Jo, máte to sice všechno třeba do druhého dne, nebo i ten den. To je sice hezký, ale máte to minimálně za 3x nebo 2x větší cenu. Já jsem si tady objednal všechny ty potřebné věci. Všechno jsem si bral z externích skladů.
Jelikož mi často píšete, že si něco objednáte a ono vám to týden nepřijde, musíte sledovat, na jakých skladech si to zboží objednáte. Hold, jak už to tak chodí v normálním životě, když chceme něco extrémně levného, tak nemůžeme čekat, že to bude hned. Nicméně, já jsem vzal všechno, co bylo z externích skladů, čili prostě Polsko, já nevím, kde všude možně, jo, než to svezou. Já jsem to objednal a měl jsem to za 4 pracovní dny doma, když nepočítám dopravu, jo? Čili za 4 pracovní dny oni byli schopni to všechno odeslat. No a co je na tom, to, co mě nejvíc fascinuje, že vy si koupíte normální běžný značky. Nejsou žádný, nemusí to je žádný sráče. A mně celý tenhle balík vyšel na 4900. A teď vám chci ukázat, co všechno v něm je. Opravdu přísahám bohu, že tohle není čistá propagace, tohle je čistě test, který za mě už teď dopadl na jedničku prostě. Máme tady tlumiče na Cadillaca, Kiby, klasika. Máme tady tlumiče zadní na Felici. Tady ani něco jsem vázal za značku, tady jsem fakt vybíral jedny z těch nejlevnějších, tu značku ani nevím. Every Parts. Uvidíme, až to rozbalíme, co v tom bude, protože přebaly jsou všude a vždycky byly. A prostě, i když to bude největší sráč, tak to minimálně rok, dva bude fungovat. Některý lidi jsou hodně ujetí na originální díly. Nenechte se zmejlit. I originální díl kolikrát může být mnohem větší svinstvo, než nějaká druhovýroba, jo? Hlavně třeba plechařina. Ono je vtipný, že čínská plechařina, teď jsem se o tom zrovna na jednom autodozoru bavil s jedním mechanikem, tajvanský blatník na oktávě jedničkovou seděl dvakrát líp než originální blatník od Škody, jo? Takže ne vždycky originál je výhra. Jak cenová samozřejmě, tak kvalitou, jo? No a tady máme Kip pružiny, já tu značku mám rád. Na Felici dvě. A ještě spousty drobností. Rameno, celý rameno se silem blokama i s čepem. Na Fiata Scudo. Tadyhle máme od Yamata. Máme tyčku stabilizátoru na Forestra, máme tady dvě. Zadní tyčky stabilizátoru na Forestra, dva kusy. Gumy stabilizátoru zadní, gumy stabilizátoru přední, Subaru Forester. Tohle je všechno pro souseda. A dámy a pánové, věřte nebo ne, řeknu vám to přesně, 4927 korun. Za dvoje tlumiče, čili zaokrouhlím to, 4 tlumiče, dvoje pružiny, dvě pružiny, jedno kompletní rameno s čepem i s uložením, kompletní stabilizátory vlastně na Subaru Forester. Tohle všechno mě stálo 4900. A nejdražší z toho samozřejmě, ale pozor, jo, nejdražší z toho byly tlumiče na Cadillaca, který se v Elitu, APMku a podobně nedají sehnat absolutně levně. Mě stály 1200. To je prostě randál. Takže ať se vám to líbí nebo ne, já jsem s Mrautem byl vždycky spokojený, už než jsem s ním spolupracoval, tak při spolupráci, tak i jako normální, soukromý, obyčejný člověk, který vleze na internet a udělá si u nich na e-shopu objednávku. Pokud nemůžete daný díl najít, protože v té hromadě dílů, co tam mají, je občas chaos, tak si prostě sežeňte OE číslo a zkuste to vyhledat přes OE číslo. Já jsem polovinu věcí bral přes OEčka. Našel jsem je hned, rychle seřadil jsem podle ceny a nazdar bazar. Skvělý. Dnešní svět je prostě zhovadilost. Takže na začátek si uděláme tu Felici, výměna zadních tlumičů a pružin, jak jsem říkal. Ještě si
To se s ním nedá prostě. Pojď se. Pojď vyskoč. Na začátek se ještě změříme, jak je teďka nízko, a po výměně si změříme, o kolik se zvedla. Starý versus nový, originál versus druhový roba. A bude to celý jenom časozběrově, protože už to znáte. 27 jedna strana, od středový kukličky dlemu. A 27 máme i druhou stranu, jdeme na to. Uno problémo, miskos, absolutně zrezlos, se rozpadlos, když jsem povolilos. Naštěstos, máme kamarádos, který i v nedělos, na telefonos, miskos doma majos. Jedem. Tak misku už máme. Ale já jsem si byl převlíc a netuším, kam jsem ji položil. Ježiš, pardon. Taky jsem se najet ještě. Ale já jsem normálně, ty vole, debil. Ty ve, kde jsem byl? Tady jsem nebyl. Tady. Znáte to, tohle určitě všichni víte. Teď jste to drželi v ruce. Vole. Tak určitě jsem si ji nevzal nahoru, ne? Nebo že bych byl až tak vylízený? Ty vole, kam bych ji položil? No tady utlumičej nemám. What the fuck? Uno momento. Tak miska už se našla. I s novou gumou. Vše, já nevím, já jsem si ji asi položil sem. A... takhle. A pak když jsem odcházel, tak jsem viděl, že je otevřený šuplík, tak jsem ho takhle zavřel, no. Koho by napadlo, že se tam vejde, že jo? Ale jako 15 minut hledání, ty vole. Tak pokračujem. Tak, okolipa se nám zvedla. 27, myslím, že bylo předtím. Máme... 34. Takže 34 nebo 33,5, 34. Jsem to předtím měřil k tomuhle. Takže o 7 cm. A druhá strana. A ještě s ní zahoupil, já jsem s ní vůbec nezahoupil.
Tak, po zahoupání, po sednutí, po povolení ruční brzdy, 31, no to už je, se mi zdá lepší, takže o nějaký 4 cm, no, cirka, to už je rozumný, já jsem si říkal, že těch 7 je nějak moc. Tak fileta hotová, o 4 cm zvedlá, pruží a tlumí jak pán za malý prachy, pecka. No a máme tady dalšího pána na holení. No, Fiat, Italiano, amigo, pizzo, rameno, K.O. My jsme tam měli, seš na druhé straně s tím heverem. Já jsem tam měnil to ložisko, já jsem ho měnil u známýho na zvedáku. A jak mělo vůli to ložisko, tak vůbec nebyla vidět vůle čepu. No, a tady je takovej čep, takovej, jak bych řekl, po italsku na píču. Takže celý rameno. I přesto, že jsou tam ty ramena nový, vydrželi úplný prd a čep už je v háji. Takže máme tady jednu takovouhle kravku těžkou, zbytečnou. Tomu říkáme jako úspora váhy na 50 kW. Ty vole, i se silným blokama, i s čepákem. OK, let's go. Jo, a já si ještě dodám šrouby na kola. Protože ty, co sledují Instagram, ví, že mi nedávno málem upadlo zadní kolo, protože už jsem tam neměl. Ne, ještě tam ty šrouby nemá. Takže jsem si z každého kola ukradl nějakou matičku. Tady jsou po čtyřech, tam na tom předním je jenom tři, myslím. A tady máme taky jenom tři. No a já už jsem si šrouby sehnal, takže tam potom ještě dodáme. No a rameno je to LP. A zastavil se tady soused na návštěvu, no přece mu nebudem dělat kafe, rovnou mu dáme práci, kurva, ne? Jo, natáče v tom sluníčku, to je paráda, ty vole, není nic vidět, nebo je to moc vidět. Rameno. Jír? Jo. A všechno to jsou šrouby ze spod, nápravnice. Je, zase mi volá dítě. Aha. No a tady máme klasicky uchycený čep, takže to prostě demontujeme, rozmontujeme, rozbijeme, vydáme. Musím uznat, že ty silem bloky na tom rameni táhnou jak pes. Takže tady jedeme tak trošku kurtičku, aby se nám nevyhákla polosa. A aby jsme tam mohli rameno dát v rovině, no. A chytit ho, protože to je docela hardcore. A nevím, jestli jste něco slyšeli, přece zrovna začal foukat. Vidíš to, já vezmu kameru. No, a fouká vítr. Za celou dobu nefouklo, přísahám bohu. No, takže hustý. A takhle krásně zvedlý za kotouč, to je taky hustý. Jo, konečně dám nějaký prasárny ve videu. Jo, to je ono. Tak, máme ramínko. Jako nový. Přidělaný. Skudo zase v topu. No, a já ještě uvidím teda, jestli se dneska něčeho pustíme, nebo ne. Protože je hit, Cecilko. Je ti hit, Skudo? Je ti hit? Asi jo. Skudo hotový, neklepající, výborný. Das ist Italiano, perfecto, amigo, hotovo. Je to tak? Je to tak. Ono to s tím italským náhobem změní moc společného, protože to je celý piškot, vole. Takže Francesco, Francie, jak mluví ve Francii, jak čuráci. Čeká ho další díl tuningu. Tam pojedeme do Teplic, což máme jako přes půl republiky, no to bude ještě komedie uši. No a jelikož je tady soused, tak jedeme bomby. A máme tady dalšího pána na holení, vykukuje nám tam. Ano, správně, je to kaďák. Jako kadilak, jo.
Ne, že bych byl na nějaký černý díry, ale tady to je taková stříbrná díra. No a přední tlumiče, no. Hele, já vole poslední dobou... Já poslední dobou dělám furt jenom tlumiče, čověči. Nevím, čím to je. No a ještě jsem jí tam sundal tu přidebilní nálepku. Jo, a hele, kucí, něco si s váma, jako něco si vyříkáme, jo. Ta recenze na toho Cadillaca je fakt pěkná. A jako vážně, jenom 15 000 zhlédnutí. Tadyhle budete mít ičko. Koukejte se na tu recenzi podívat, protože jí dělal Peťa. A i přesto, že ho třeba nemáte rádi, tak tam mluvil objektivně. Až na to pohodlí, protože to točil, když byl vyteklej ten tlumič, tak se to na tom trošku jako od to, no, odrazilo od toho. No, a jelikož to auto měl půjčený na týden, Peťa, tak já jsem to nevěděl, že vyteklej tlumič, takže jsem to neřekl, nevěděl, netušil, no, takže to tak prostě vzniklo, no, tak prostě to. Jo? No, jo. Tak jo. Pokud se ještě někdo v této minutě dívá, tak jsem vám chtěl jenom říct, že teďka na druhém kanálu Robin Valeš, odkaz máte v popisku, točím teďka docela dost pravidelně takový žílogy a točím tam focení s modelkama, prostě průběh mýho dne a všechny možný číčoviny. Je to takovej týdenní vlog, něco jako dělá steak, takže běžte se tam podívat a popřípadě se tam dejte odběr. Díky moc. Je tady sousedová přítulkyně, no, ta se třeba vyfotit nechce. A je jí jako hodně let, ale nosí Mickey Mouse, abyste to věděli. A to má za to, že provokuje. Ty mě máš vrát! No. Tak, já jsem vám tu výměnu vůbec netočil, protože prostě to znáte, víte, takže tady to proběhlo jenom to. A tady si můžete podívat, jak na tom byl starý tlumič. Takže asi tak. Ale je dobrý, že nám to všechno tak hezky namazal. Že nám to hezky namazal a šlo to krásně. Víš, Kvrnče? Čego? Čego? Je. Promluvil jsem ti na dceru. No a takhle tady máme nový tlumič. Co na tom víc asi ukazovat, že? Dobrý, z toho už tu fotku udělám. Tak dámy a pánové, to bez dnešního myšmaš vlogu všechno. Já jsem ještě vyměnil na druhé straně ten tlumič na Cadillacu. To se vám samozřejmě taky netočil, protože to úplně to samý. Takže tenhle myšmaš vlog, on bude asi úplně kratoučkej, ale stihli jsme hrozně věcí. Stihli jsme vyměnit tlumiče na Felici, udělali jsme na Skudu rameno, já jsem vlastně ještě měl cestu pro novou misku, která se rozpadla a udělali jsme tlumiče na Cadillacu. Takže za jeden den s pauzičkama, s dlouhou cestou, s obídkem a s tím, že jsem začal dělat až v 11, to je úplně éňo, ňuňo, samozřejmě za pomoci sousedky. Aha. A takže já moc děkuji, že přijel na návštěvu, už může zase jet. No a jelikož je tady chaos a moc dětí a všeho, tak já to dneska balím, tohle video sestříhám, vy to všechno uvidíte. Pokud jste tady poprvé, tak si nezapomeňte dát odběr a pokud se vám video líbilo, tak zaval palec nahoru. Pokud se ti nelíbilo, tak se na všechno vyser a opověď se dát palec dolů. Čego?